show. je to tady, vážení přátelé, je neděle 11. července, svátek má Olga a já vás vítám u natáčení již 17. dílu pořadu Ma Show, pořadu, který nás provádí první čtvrtinou 21. století v době covidové a já doufám, že brzy už v době nekovidové. Venku totiž zuří léto, na titulních stranách novin se objevují první fotografie Lucie Borhiové v bikinách na břehu moře. Nakonec i žlutý pes vyrazí na koncert do Týna nad Vltavou. Doufám, že vás tam uvidíme a to všechno jsou důkazy toho, že léto opravdu začíná. Samozřejmě začíná léto, ale běží už dávno také volební kampaň, takže věci se trošičku komplikují, dějí se různé zajímavé záležitosti a i o tom bude řeč, ale ještě než se do toho pustíme, tak bych vám chtěl poděkovat. Jako vždycky. Samozřejmě děkuju za to, že se díváte, protože v létě to není žádná samozřejmost, v létě je spousta rozptýlení, jiných, než je televize, jiných než je YouTube. A tak prostě ty možnosti jsou nejrůznější a vy se díváte přesto všechno, z čehož já mám velikou radost. A nejenom, že se díváte, ale lajkujete. Krásně lajkujete. A čím dál, tím víc budete lajkovat, tím větší bude dosah toho pořadu, protože YouTube z nějakého důvodu, kterýmu nerozumím, když je víc lajků, tak to nabízejí víc divákům a to je prostě dobrá věc. Samozřejmě dávejte si taky odběry, nejlépe se zvonečkem, protože potom se dozvíte všechno, co se děje, a nic nezmeškáte. Jestli máte tenhle pořad opravdu rádi, tak potom můžete i přispět, můžete podpořit. Tady na liště vidíte příslušná spojení, vidíte číslo transparentního účtu, vidíte QR kód. Tam můžete přispět. No a kdybyste chtěli, můžete si taky koupit CD. -čko. CD -čko s názvem Dáreček, který je na léto ideální. Nejenom do auta, na dlouhé cesty, na dovolenou, ale i k vodě, do sluchátek, prostě všude možně. Je to parádní pohodová muzika v Doporuču. No a pro čtenáře a knihomoly bych doporučil také svoje knihy, tady je jedna z nich, je to Facebook, ale další díl se jmenuje Americký blues a srdce zlomený, můžete si to koupit, anebo si to pořídit na portálu audioteka.cz jako audioknihu touhletou cestou můžete podpořit stařičkého rockera, který vám už předem děkuje a je z toho celý nadšený. Takže to by byl na úvod ten klasický teleshopping a poděkování. Já vám děkuji ještě jednou a jdeme na to. Na zdraví. No jak jsem říkal, venku zuří léto, ale naše milovaná vláda také šílí naše vláda šílí a chce totiž napravit to minulé léto. Protože si vzpomenete, že v loni v létě, když ta epidemie trošinku ustoupila a už jsme si mysleli, že jsme všichni za vodou, tak Andrej Babiš se začal bušit v prsa a začal vykládat, jak jsme best in covid a taky opozice nezůstala pozadu a uspořádala na Karlově mostě spektakulární žranici. Byla to všechno hloupost, zdaleka nebylo všechno za náma, potom se to na podzim vošklivě zvrtlo, to si všichni pamatujeme, ale přestože dneska je situace diametrálně odlišná, aspoň já si myslím, vzhledem k tomu očkování a k tomu, že další polovina národa je, je promořená, tak přeci jenom vláda, protože se blížejí ty volby, tak to hraje těžce na sichrovku, chce si být jistá, že se nic nepochválí, že se nic nezanedbá, všechno se radši zakáže, než aby se o tom přemýšlelo. Zkrátka je to představení, který už budeme asi muset dokoukat až do konce a já doufám, že ten konec bude brzo, že bude každopádně někdy začátkem října nebo kdy jsou ty slavné volby. Takže taková je situace jako v létě a já bych se chtěl zastavit při této příležitosti u člověka, který se možná stane podle mýho názoru nejvýraznější osobností celé této epidemie a to je minister Adam Vojtěch. Ano přátelé, minister Adam Vojtěch, kterého si všichni pamatujete a já bych chtěl teda říct především, že rozhodně s ním nemám nic společného, že tehdy, když byl u superstar, tak já jsem v porotě nebyl. Tehdy tam byl Michal Horáček, čili já jsem ani neměl možnost ho nějak urazit, nebo aby on urazil mě. Nic mezi náma není, nicméně Musíme se na něj trošinku podívat, protože je to, je to osoba, která je opravdu velice významná a důležitá. Já jsem si na něj kliknul na to jeho heslo ve Wikipedii a zjistil jsem mimochodem, že on byl kdysi členem ODS. Uh, už v dobách, kdy to nebylo tak populární být členem ODS, ale on tam, on tam vstoupil a asi po dvou letech své členství pozastavil, což je velice zajímavý Pozastavit si členství ale asi něco tušil, protože další dva roky na to byl z ODS vyloučen, ale to už byl dávno Babišův člověk a už nejspíš seděl v té jeho vládě a ODS ho vyloučila formálně proto za spolupráci s KSČM, protože Babišova vláda, jak všichni víme, měla ještě donedávna tichou podporu KSČM, čili to je, to je politický profil pana Vojtěcha a co je zajímavý na něm, a takový pozoruhodný, že on není lékař. On je totiž právník. On je právník a jako právník se taky choval, zasedal v různých dozorčích radách, představenstvech a, a podobně. Vyznamenal se evidentně na ministerstvu financí, kde padl do oka Andrej Babišovi, který si ho potom odtamtud vytáhnul a nakonec ho vzal do té vlády, kde byl jako právník. Což je pozoruhodný, protože před ním tam byl třeba Miloslav Ludvík, tady primář, ředitel Motola a vůbec v této branži většinou to bývají doktoři, ale Adam Vojtěch je, je právník a Andrej Babiš asi soudil, že, že dobrý právník na ministerstvu zdravotnictví není špatná věc. Navíc Adam Vojtěch, superstar, mediálně známý, mediálně obratný, stal se tedy ministrem. Vzpomeneme si, že to byl ministr, který to neměl jednoduchý. Andrej Babiš se k němu choval jako k onuci, dalo by se říct. Vzpomeneme na tu klasickou hlášku, nebuďte hodnej, řekněte jméno. Zkrátka, Adam Vojtěch nechal na sobě dříví štípat, pak přišel covid. Pak přišel covid a začalo to být hustý, protože tam už musíte být sám za sebe a musíte předvídat, co se stane. A Adam Vojtěch to opravdu neměl jednoduchý. Musím říct na jeho obhajobu, že tedy ty instrukce, které dostával od svého šéfa Andreje Babiše a těch jeho, těch jeho našeptávačů, tak často šli proti sobě, byli tak nezřetelní, byli tak nedotažený. Všichni si na to vzpomeneme, jak jsme protestovali a říkali, jak je to možné a jak to teda vlastně má být. No, zkrátka, Adam Vojtěch to měl tak těžký, že ho nakonec někdy, tuším, v září, v září minulého roku, Babiš z té vlády vyhodil že on byl vyhozený nejenom z ODS, ale i, i z Babišovy vlády, což je co říct. Ale ten skutečný majsterštik je ten, že poté, co po něm následovali tři další ministři, vzpomeňme si, jako na Orloji se tam střídali nejdřív plukovník Primula který tady chtěl evidentně vládnout jako vojenská chunta. A po něm minister Blatný, který teda nebyl špatný, ale žádnou stopu nezanechal, nakonec musel jít v největších hloubkách té krize, a po něm přišel doktor Arenberger, který zřejmě, já jsem si tehdy myslel, že už je tam připravený proto, aby jaksi tu, tu krizi, tu epidemii dovedl ke zdárnému konci, který všichni tou dobou už tušili ale eh, doktor Arenberger, který je sice mediální showman a mluvit umí, tak to nakonec nezvládnul s tím svým zmajetkem a musel se taky poroučet. No a tu chvíli se vrací obrovským obloukem eh, Adam Vojtěch na post ministra zdravotnictví. No a teď si říkáme, proč, co tam bude dělat. A já říkám, že tady se právě bude hodit, eh, bude hodit to, že je právník. Protože se zdá, že za ten rok a půl, co ta epidemie trvá, se na ministerstvu zdravotnictví nejenom, že se tam ohřály stovky miliard korun, který tím ministerstvem protekly, Bůh ví odkud, Bůh ví kam, a bylo těch korun tolik, že to bylo na jednoho ministra moc a proto se tam možná střídali i ty další, aby se, aby se dostalo na všechny, ale přitom se evidentně napáchala spousta nerozumných věcí, které se dneska ukazují na světle božím, a, a různé soudy už rozhodují, že to bylo protiprávní, že se to vlastně vůbec nikdy nemělo stát, že ty zákazy byly příliš silný. A, a nyní přichází tedy Adam Vojtěch, a já si myslím, že jeden z jeho hlavních úkolů bude zamést ty stopy, zahladit ty největší problémy, protože víte, jak to je když, když Desperát v těch kovbojkách utíká před rukou zákona, tak občas přesedne na jiného koně, občas přejde přes vodu, zahlazuje stopy. Já si myslím, že, že tohle to všechno Adam Vojtěch e, bude dělat a když se mu to podaří, tak ho určitě nemine odměna od jeho pánička Andreje Babiše. Už měl jednou téměř jistýho velvyslance ve Finsku, nakonec to neklaplo, musel zase do roboty na ministerstvo ale myslím si, že když to dotáhne, že to bude dobrý. Což ovšem neřeší všechny problémy Adama Vojtěcha. Nedávno jsme se dočetli, že že nějaký si úředník v obci v v jeho českém kraji, kde Adam Vojtěch bydlí, pana ministra zbavil, zbavil čestného občanství. Což tedy uh, je zvláštní, asi to není úplně normální, možná to ani není legální, ale každopádně to udělal. A to už je takový první náznak toho, že veřejný mínění se možná bude obracet proti těmto těm praktikám, který teď rok a půl na ministerstvu probíhaly a uvidíme, jak to nakonec s panem ministrem dopadne každopádně teď v tuhle chvíli, už zase dělá tu špinavou práci už zase jako věrný pes Julbars plní rozkazy svého pánička to znamená především najít viníka najít viníka případně sílící epidemie vzpomeneme si na začátku jeho kariéry to byly lyžaři Ližaři, co si dovolili jet do Itálie, co sem ten virus zavlekli. Pak se ukázalo, že to bylo všechno jinak, že by se sem ten virus stejně dostal jinudy. Nicméně tehdy byl vyník na světě. Potom přišlo léto, byl další vyník, to byli dovolenkáři, zase my, prostě občané této země, kteří si dovolili prostě odjet do, do Chorvatska. A na ně se potom hodilo to, to zhoršení epidemie na podzim, jako kdyby to nesouviselo spíš s počasím a s tím, že tyhle ty onemocnění vždycky posilují, když přijde špatný počasí a sichravo. No a teď? Jen co nastoupil, už má dalšího vyníka. Dneska jsem se to zrovna dočet v novinách. Za současné zvyšování počtů nemocných z nuly na nula plus něco málo mohou mladí, naši mladí, přátelé. Naši mladí, kteří se nám druží, mají prázdniny a představte si, oni se nám scházejí. V klubech, v hostincích jezdí na vodu, co já vím, a zkrátka občas se tam ten virus někde od někud někam přeskočí. Navíc jsou všichni pořád zdraví, žádné příznaky nemají, tak se to ani nepozná. Je to prostě ale vyník, ten tady je, a aspoň víme, na koho si máme stěžovat, kdyby náhodou přišly nějaké další problémy v září nebo v říjnu. Já si ale myslím a pevně věřím, že zásadní problémy nepřijdou, protože, jak už jsem říkal, situace je úplně jiná než v loni, protože polovina národa je očkovaná. Ať už si o to myslíme cokoliv, je to prostě pro ně dobrá věc, udělali to dobrovolně a jsou očkovaní, jsou chráněni před tím věrem nějakým způsobem. A druhá polovina národa je regulérně promořená. Je to prostě ta část, která už ten covid prodělala a tím pádem mají svoje eh, přirozené protilátky. Který jsou v podstatě úplně stejný jako ty protilátky, které získáte, když se necháte naočkovat. Jste prostě chráněni, protože vaše tělo už si něčím prošlo, už ví, co má dělat. No a tady se dostáváme k tomu podstatnému, aby jsme nechali Adama Vojtěcha jeho osudu. Protože otázka zásadní zní, co bude dál. Co bude dál, kdyby, a to všichni doufáme, ta epidemie nějak strašně dál se nešířila, nesílila? Tak jaká bude ta koncovka případná? Jestli vůbec nějaká koncovka bude? Jak se dozvíme, že jsme zdraví a že máme imunitu dost dobrou na to, aby jsme tomu viru odolali, případně jeho dalši, dalším mutacím a, a vlnám? Jak se to pozná? A jak to pozná ta vláda? Protože já jsem si vždycky naivně myslel, že to rozhodující tady v tom boji proti viru jsou ty protilátky. Že to je ta, ta věc, která ten vir prostě zažene do správných mezí, že ho zažene na ústup. Ale teď se dozvídáme, a to je bohužel opět ústy Adama Vojtěcha, že ty protilátky vlastně vůbec nejsou důležitý, že bychom si je neměli měřit, protože je to ztráta času, je to ztráta peněz, výsledky jsou nepřesný, nejistý, vlastně se nic nedovíme, neměli bychom to dělat. A já si říkám, proč? Proč bychom to neměli dělat? To jako nám to chtějí zatajit, to nechtějí, aby jsme věděli, jak jsme na tom? No, ale ono se brzy ukázalo, jak to je. Je to, přátelé, prostě proto, že očkování zpomalilo, očkování se zastavilo, lidi už usoudili, že toho mají dost, že jsou dostatečně chráněni, a najednou je těch vakcín příliš mnoho. Tak jako jich kdysi bylo málo a předbíhalo se ve frontách a scháněly se protekce a různý pokoutní očkování, bůh ví kde. Dneska je to naopak. Dneska je vakcín nadbytek. My už je dokonce začínáme darovat různým zemím, které jsou na tom hůř, protože taky můžou, může jim projít ta lhůta. Takže vakcín je nadbytek a je potřeba očkovat, očkovat a očkovat. Bez ohledu na cokoliv. Bez ohledu dokonce i na ty protilátky. A tady je trošinku problém, protože. Odborníci teďko, tedy já jim říkám odborníci v uvozovkách, ať už je to tady hlavní strašič pan Maďar nebo, nebo pan, pan Smejkal a paní hygienička Svrčinová, ti všichni říkají očkovat hned, měli jste COVID, nevadí, hned si dejte vakcínu, protože na co čekat, že jo? A přitom celou dobu předtím, a, a my jsme to všichni poslouchali, protože se nás to bytostně týká. Jsme slyšeli, po covidu máte 180 dní dostatečné množství protilátek, jste považováni za bezinfekční, takže pohoda jazz. A, a, najednou se ukazuje, že vlastně je lepší se očkovat hned. A to lajka napadne, že to může být docela riskantní, že tam jsou nějaký ty účinky té choroby, kterou jsme prodělali, vznikají ty protilátky a do toho se tam píchnou nějaký jiný protilátky a že se to může kousnout a může to být skutečný problém. To se člověku samozřejmě honí hlavou, aniž by byl lékař, aniž by byl epidemiolog, to je prostě normální selský rozum, ale pak slyšíte, pak slyšíte odborníky, jako je třeba primář Balík, to prosím není žádný Putinův agent, to je normální primář na nemocnici Bulovka, má tam na starosti to oddělení intenzivní medicíny. To jsou ti doktoři, kteří skutečně, ve skutečnosti, se starají o ty nejtěžší případy. Pan primář Balík byl ten první, co použil Remdesivir, pokud si vzpomínáte na samém začátku. No a ten říká, Následující, já jsem si to poznamenal, abych to ocitoval správně, říká, dostávali jsme pacienty, kterým se, bohužel, sešel COVID s vakcínou. Neměli být vakcinováni a přesto vakcinováni byli, protože se tady nedodržují elementární pravidla vakcinace. Vydávají se doporučení typu, že můžete týden, dva týdny po prodělaném COVIDu vakcinovat. To je pěkně, prosím, nesmysl. Říká primář Balíka. Teď tady máme slovo právníka Adama Vojtěcha a jeho našeptávačů bez jakékoliv zodpovědnosti, kteří říkají očkovat hned, očkovat, na nic nečekat, píchnout to tam, a proti tomu. Primář zbalí, který říká, že to je riskantní a že to je nebezpečný. Čili to jsou věci, na které by si Adam Vojtěch měl dávat pozor. Aby, když už vydává nějaký doporučení, nějaké stanoviska na veřejnosti, aby to nebylo v rozporu s názory těch, kteří jsou skutečně v oboru, kteří tomu rozumějí, kteří mají obrovskou praxi a veliký vzdělání. To jsou věci, které jako minister určitě neustojí, pardon. na to by si skutečně měl dávat pozor, protože v lidech to vytváří zmatek a potom nevěří ani třeba jinak solidním argumentům. A samozřejmě je to voda na mlín těch, co spochybňují vakcínu a že jich není málo a jejich počty svým způsobem rostou. Čili je to věc složitá, není ztracená, ale pan Vojtěch by měl dávat pozor na to, co říká, což by ostatně mělo platit pro každého ministra. Co nám říká pan Vojtěch a co je důležitý a docela zajímavý a vlastně velice optimistický, je, že bychom měli počkat na tu takzvanou kolektivní imunitu. Na tu se těší všichni, protože kolektivní nebo stádní imunita vlastně by byl takový definitivní konec téhle lapálie, takový ten konec, který známe z různých chřipkových epidemií, kdy ta chřipka nejdřív řádí strašlivě, spousta lidí je v nemocnici, spousta jich umírá a potom najednou jako z ničeho nic, většinou koncem sezóny, většinou kolem léta, ta chřipka ustupuje, protože, co si budeme povídat, ten její virus prosvištěl republikou tam a zpátky, všichni si tím tak nějak prošli, ať o tom věděli nebo ne, a virus je pryč. Tak to bývá u chřipky. U koronaviru to evidentně bylo o trošku horší, protože to je větší mrcha, a tak se muselo počkat na tu vakcínu a proto to netrvá rok, ale trvá to minimálně tedy dva roky, jak to tak vypadá, podobně jako kdysi ta španělská chřipka. E, nicméně e, je, to, je to tak, že ta situace je prostě jiná a ta kolektivní imunita, já doufám, pokud nám nelhali celou tu dobu, že je tedy za rohem a představte si, Adam Vojtěch říká, že přijde v září, v září. Což je svým způsobem logický, ale zároveň je to taky takový trošinku podezřelý, protože to bude ta volební kampaň. Tam budou, prosím pěkně, ty volby. A já mám pocit, že ten kalkul, který Andrej, Andrej Babiš má už dlouho, a říkal jsem to tady v tom pořadu moc krát, takže to není něco, co bych si teď vymyslel. Ale že to je prostě krásně načasovaný na ty volby, že Andrej Babiš má prostě kliku, že mu to zase výjde. A teď si to představte, jak on přijíždí po té právě dokončené D1 k volební urně, tam se prohlašuje za vítěze a e, nad covidem ještě ke všemu nejenom nad dálnicí, ale i nad covidem. To bude prostě jako Josef Vysarjenovič Stalin po velké vlastenecké válce. Bude to hrdina a bude všemi ctěn. To říkám s lehkou ironií, ale zajímavý je, že v tomhle jeho politickým úsilí o, o ještě další restrikce v tom létě, aby to bylo opravdu jistý a na sichrovku, aby se nic nepokazilo, ho podporují vlastně všichni ostatní. Uh, hm, hamáček, Zasocany, Jurečka, Zalidovce, uh, všichni nabádají k ostražitosti, uh, případně obezřetnosti. Uh, celá bruselská pětka říká, ne, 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 Británie a ten její den svobody, který oni tam vyhlašují 19. července mimochodem, tak ten den svobody a to rozvolňování, to není dobře, to je určitě špatně. A jelikož Britové nejsou žádní hlupáci a vědí, proč rozvolňují, tak jediný, jediný závěr, který já z toho můžu udělat, je, že, že všichni tyhle politici, nejenom Babiš, ale i ta Bruselská pětka, je samozřejmě proti rozvolňování, chtějí udržet tu smyčku přiškrcenou právě z těch důvodů politických, z těch důvodů volebních. Takže vážení přátelé, bude to oprus, ale musíme to vydržet. Tohle představení musíme dokoukat až do konce a teprve potom budeme psát recenze a bude se potrhávat a sčítat a budou zasedat poroty posuzující jak umělecký, tak technický výkon, případně trestní zodpovědnost. Čili takhle to podle mě bude, je to vlastně daleko lepší než v loni, já to vidím relativně optimisticky, což se mi určitě vymstí, ale nejsem sám, vidím už první vlastně mezi komentátory, kteří to, kteří to vidí podobně, přestože kdysi to bylo rouhání. Kdyby si náhodou někdo chtěl stěžovat, přátelé, tak bych ho odkázal na takový země, jako je Čečna. Čečna, kde kterou, s Čečnou si nás mimochodem ve světě občas pletou, protože Čečna, Čeky a že jo, v Americe jim to... Trošku splývá, tak tam, tam, se s tím teda opravdu nemažou. Jo, tam, tam jejich vůdce, jak on se jmenuje, Kadyrov, tuším, ano, Ramzan Kadyrov, podle zpráv Svobodné Evropy vyhlásil heslo očkujte se, nebo máte padáka. Jinými slovy, když nebudete očkovaný, nebudete vůbec připuštěný do práce. To za prvé, a za druhý, ti, co nejsou očkováni v Čečně, tedy podotýkám, dokonce nebudou mít právo na lékařskou péči. Ty, ty, ty různý štváči a strašiči u nás, typu je zdoležala a, a jiných dalších komentátorů, kteří říkají, ten neočkovaný, ať si to léčení zaplatí sám, tak ty jsou měkký proti panu Kadirovovi, který který říká, ne, vůbec si nebudeme léčit. Říká doslova, ať pocítí, co to je nedostatek kyslíku. Tenhle ten sadismus, tenhle ten bolševismus nejhrubšího zrna, tohle absolutní pohrdání lidskýma právama a právama na zdravotní péči, kterou si všichni platíme, je věc neskutečná a naši komentátoři, ti to udatní, kteří si myslí, že, že fandí správné věci, fandí té vakcíně a tomu očkování, by si na tyhle argumenty měli dát pozor, protože jinak budou vypadat jako Ramzan Kadyrov, čečenský diktátor. V téhle souvislosti poslední zprávička, a ta je, ta je ze všech nejlepší, musím říct, a ta mě utvrzuje v tom, že ta, že, že ta vyhlídka není úplně špatná, je, přichází z Německa. Přichází z Německa a to je pro nás v Čechách vždycky důležitý, protože my Němce vidíme jako národ jako solidní, zodpovědný, pečlivý. A, a, tam zase jsem se dočetl, a opět to není Putinův agent, ale je to, prosím pěkně, jak on má tu funkci, prezident Německé asociace intenzivní a urgentní medicíny. To je to, co dělá primář Balík, to je ta intenzivní urgentní medicína, to jsou ty, co skutečně mají ty těžký pacienty na lůžku. A tento člověk, který se jmenuje mimochodem Gernot Marx, Gernot Marx, není teda příbuzný podle všeho, tak ten říká, že to všechno vypadá na to, že se koronavirus stává běžnou chřipkou. Ano, přátelé, běžnou chřipkou. Tak, jak to mnozí u nás říkali kdysi na začátku a byli vydáváni za kacíře, volalo se po jejich potrestání, tak dneska to tady máme od prezidenta Německé asociace těch špičkových doktorů eh, Gernota Marxe, že koronavirus ve finále skončí jako obyčejná chřipka. Tak já jenom doufám, že pro tentokrát, pro tentokrát bude mít ten Mark zpravdu. Takže potud povzbuzující zprávy z Německa a já si myslím, že ten že ten Den svobody, který bude vyhlášený v Británii 19. července, by tady klidně mohli vyhlásit taky. Čímž vůbec nemyslím, už slyším ty námitky, vůbec tím nemyslím nějaký, nějakou občanskou neposlušnost, nějaký nedodržování zákonu, to určitě ne, ale tu vnitřní svobodu mám na mysli. Tu vnitřní svobodu, že člověk ztrácí ten strach, tu, tu obavu, tu každodenní starost o to, co se může stát a, a tak dále. Tak to bychom, toho bychom se měli zbavit, tohohle strachu, protože to je ten největší nepřítel. Vždycky to říkám a řeknu to znovu. Strach není dobrý pro imunitu, to za prvé. A za druhý, strach zatemňuje lidem mozek a když mají zatemněný mozek, tak potom se chovají nerozumně, jsou daleko snadněji ovladatelný, začínají dělat hlouposti a nesmysly. Čili Den svobody 19. července, kdyby to mělo být jenom uvnitř, u vás, třeba jenom doma, je potřeba se z toho zaradovat, že situace se vyvíjí zatím příznivě a budeme doufat a modlit se, aby to tak pokračovalo. No jak jsem říkal, máme tady volby taky. Máme tady ty volby, ono jsou teda sice jako prázdniny, je to ta okurková sezóna, nedá se nic dělat, ale ta kampaň běží, protože jde o hodně, jak se říká, jde o všechno, jako vždycky. A co je na té kampani zajímavé, je, že ty politici eh, začnou najednou dělat věci, který za normálních okolností nedělají. Například takový piráti, protože oni, víte co, v ním dojdou argumenty, už vlastně nemůžou pořád opakovat to s těma daněma a tam s tím a tam letím, tak začnou najednou dělat psí kusy, aby se těm voličům zalíbili a aby měli těch hlasů co možná nejvíc. A jak říkám, piráti jsou v tomhle přeborníci, ty na ten svůj veřejný obraz dbají velice pečlivě a já jsem se tuhle dočetl, že Ivan Bartoš, přátelé, si přistřihnul svoje dredy. Přistřihnul svoje dredy, podívejte se na tu fotku. A tady vidíme Ivana Bartoše, jak se uchází o hlasy seniorů. To už je samo o sobě docela bizarní záležitost, ale prostě seniorský hlas je taky hlas a Ivan Bartoš usoudil, že mezi seniorama toho mají málo, tak si zorganizoval různé návštěvy, zve je do kaváren a tam jim bezostyšně lže, co si budeme povídat. Například jsem se dočetl v tomhle článku, který patřil k té fotografii, že, že jim říká, o euru neuvažujeme. Jo, poslechněte si tu, tu, tu faleš v tom. O euru neuvažujeme. Přitom všichni víme, že Piráti jsou velicí zastánci evropské integrace, kde je euro základním stavebním kamenem, že budou hlasovat pro euro kdykoliv, v jakýmkoliv množství. A ten člověk tam prostě přijde a řekne jim, hleďte se, my o euru neuvažujeme. A když se ho ptali, kde má ty dredy, tak on říkal, no já jsem si je trošku přistřihnul, když je v létě to vedro, oni zase dorostou. Čili, čili zákony Pirátů, teda názory Pirátů, a pří, případně potom ty zákony se mění stejně snadno jako dredy Ivana Bartoše. Někdy se ten názor přistřihne, když je to potřeba, on potom zase doroste. Je to, je to doslova, doslova hrůza. Přitom zároveň, piráti, jak známo, a proto mají taky tak málo hlasů u seniorů, se vůči seniorům vůbec vůbec nechovají nechovaj hezky. Obvinují seniory ze špatných volebních výsledků v důsledku těch různých řetězových mailů. Řetězové maily je to zvláštní fenomén já teda jsem senior, ještě jsem žádný řetězový mail nedostal. Ale evidentně to mezi seniory koluje a představte si ti seniori, neuvěřitelní seniori, oni tomu věřejí. Oni čtou ty servery, které jsou jim tam doporučované a, a, normálně potom podle toho hlasují, prostě podle svého názoru, podle svého vlastního rozumu. To už v minulém díle jsme tady měli Radka Bajgara, který právě říkal, že ty, co čtou ty ty e, divní servery a mají ty divný názory a potom divně hlasují, si vlastně nezasluhují žít a měli by prostě vyhinout podle Darwinovy evoluční teorie. Je to, je to otřesný. Senioři jsou v této epidemii vůbec bytí úplně nejvíc, protože na ně je ház, vrhána taky vina, vlastně za tu celou věc. Já si vzpomínám, jak jsem polemizoval před půl rokem s Norou Friedrichovou, která říkala, že tohle je vlastně všechno kvůli seniorům, že, že, to se děje jenom kvůli ním, že ty, ty mladí zdraví by se na to vykašlali. Ale, ale kvůli seniorům se to prostě musí dělat, se musí zavřít ta ekonomika, musí být lockdowny, nesmí se cestovat a to všechno kvůli seniorům. Čili je to, přátelé, hrůza, tohle to nám Piráti přinášejí, prodaj nás za 30 stříbrných Evropské unii na to tata a měli bychom si uvědomit, že tenhle ten kult mládí, ten kult mládí je mimořádně nebezpečný a byl zneužitej těma nejhrůznějšíma režimama, ať už to byl Hitler, ať už to byl Gottwald. Všichni prostě mládež Nová, mládež Gotwaldova, všichni ku předu Levá e, pryč se zkušenostma, e, pryč s těma starcema u korit, už aby jsme u těch korit byli my. Vedlo to k strašným záležitostem. Mladý je každý komunista, říkával e, nezval. E, Tohle to všechno už v komentářích na síti čteme, to všechno si připomínáme a já jenom doufám, že seniori na tohle pirátům neskočí, protože piráti jsou globalisti, internacionalisti a pokrokáři, zkrátka digitální policie. No a pak tady máme další bizarní úkaz letošní volební kampaně. Já to mám napsaný pod titulkem Maláčová hubne. Tady se podívejme na fotografii paní ministriny Maláčové, tak jak ji známe z poslanecké sněmovny, připomíná trošku kuchařku ze školy, což je v naprostém pořádku, protože kuchařky ve školách jsou velice důležité pro správnou výživu našich dětí. Nicméně paní Maláčová je politička a jako taková se chce líbit, aby byla atraktivní pro případné voliče, takže se rozhodla, že s tím něco udělá a že zhubne. Ano, že zhubne, že bude cvičit, já nevím, co všechno ještě, podrobnosti k tomu nebyly. Každopádně ten proces už je v běhu, už má své výsledky. A tady se podívejme, jak paní ministrině Maláčová vypadá dneska. Ano, v tom textu, který k tomu byl v nejmenovaném časopise, bylo, že paní ministrině má pohled šelmy za který by se nemohla stydět lec jaká modelka. A paní ministrině dodává, je to autorizovaná fotografie, že jí fotil její manžel, náměstek ministra zahraničí, pan Chmelař, udělal tuhle krásnou fotku, takže to není žádný podvod, že to není žádná práce stylisty, žádný Photoshop nic, je to prostě normálně, pan náměstek cvaknul svoji manželku ministrini, a vznikla tady krásná fotka, což je perfektní, já to vůbec nezesměšňuji, je to, je to skvělý, tohle dokázat je, je určitě veliký výkon, škoda jen, škoda jen, že paní ministrině se takhle nechová v tom oboru, který, za který byla zvolená do parlamentu a za který zasedá ve vládě, a to je tedy národní hospodářství. Protože tam naopak, paní ministrině, propadá čím dál tím větším záchvatům obžerství, rozhazovačnosti, bezbřehé konzumace. Protože samozřejmě ona je jedna z těch, co, jako všichni sociální dneska, navrhujou se z téhle krize prodlužit ven, to znamená nasekat kromě těch dluhů, co nasekali doteď, ještě další dluhy, ještě větší a že na tom není nic špatnýho. A v tom je podporuje profesor Švejnar, jak jsme si už říkali, který říká dluhy možná špatná věc, ale kredit to je něco jiného, kredit to je fajn s kreditem se podniká, bez kreditu to nejde. Čili já si myslím, že tady by paní Maláčová si měla trošku vzít k srdci tu, tu, osobní dietu, tu střídmost, tu nerozežranost, ty noční ledničky prostě by se neměly konat ani v národním hospodářství. Ale ona to nedělá, protože a to vysvětlení je brutálně jednoduchý, přátelé. Ona je ministrině, má nějaký plat, má ho jistý a není malej ten plat. Její manžel je náměstek ministra zahraničí, má to samý, ještě lepší plat, kdo ví třeba. A tyhle ty lidi se tou inflací, která v případě nárůstu těch obřích dluhů samozřejmě musí přijít, to je ekonomická zákonitost, tak oni tou inflací projdou velice snadno, protože jejich příjmy jsou vysoce nestandardní a tak tedy budou na tyhle ty sliby těch dluhů a toho rozdávání, ne nadarmo se ji říká Venezuela, na tyhle ty sliby, přísliby, že bude míň práce a víc peněz a pečený holuby a tak dále, Uh, oni do toho jdou, oni tohle slibují, protože si myslí, že jim to přinese volební hlasy, možná jim to nějaký přinese, ale každopádně pro zbytek společnosti uh, to není dobrá zpráva, protože uh, takhle se to dělat prostě nedá. No a další na řadě je poslanec Volný, který rovněž vynikl v minulém týdnu, rovněž se objevil na titulních stranách novin a různých zpravodajství. Já jsem si říkal, jak on se vlastně jmenuje křesným jménem, furt se říká poslanec volný, poslanec volný, tak jsem si našel, on je to Lubomír, on je to tuším Lubomír, takže Lubomír volný zase zabojoval, jo? tak jako Maláčová hubne, tak volný bojuje. A volný zase bojoval, a zase v parlamentu, což je jeho oblíbené bojiště, připomeňme si ten příběh, Lubomír Volný přišel k řečnickému pultíku, když měl možnost pronést svůj pětiminutový příspěvek a protože ho považoval za nedostatečný a že to je vůbec málo i pro všechny ostatní, tak si tam prostě sednul a prostě seděl a mlčel. Pochopitelně jeho jediným cílem bylo, aby způsobil skandál a, a pokud možno byl vyveden nebo nějakým jiným způsobem podroben policejní zvůli, což se samozřejmě stalo. Vedení parlamentu ještě se dopustilo takového lehkého faulu, že vypnuli kamery, že tedy veřejnost neměla možnost to vidět. Já jsem viděl nějaký, nějaký amatérský záběr na mobil kolegy Bojka, tam bylo vidět jenom břicho nějakého toho ochrankáře, nic pořádného jsme neviděli, ale údajně byly použitý chmaty, chvaty a hmaty, zkrátka ho vytáhli ven a bylo. Poslanec volný potom vyšel ven na nějakou demonstraci, kterou, a zase pro pořádek, abych nebyl obviněl, obviněn z toho, že neuvádím, kdo to pořádal, pořádal to právě on a jeho volný blok. Tam prohovořil k lidem a to je ta druhá stránka věci. On prostě, když hovoří a mluví o tom, co chce a co tím zamýšlí, tak já s ním v podstatě ve většině případů souhlasím. On říká dobré věci, ale ta metoda, ta metoda tohoto typu skandálního, místa lehce násilného, všichni víme, že se mu přezdívá flákanec. Ta prostě, ta prostě není dobrá, a myslím si, že ho diskvalifikuje z regulární politické soutěže. Čili jemu se může stát, že že ano, jeho volný blok získá ve volbách třeba 2%, úplně klidně, to mimochodem není úplně málo, moc by se hodili jiným stranám, ale to je na jinou debatu, že získá ty 2% na základě toho příslušný parlamentní příspěvek, který se počítá v milionech, což bude pro volný blok, který je vlastně jeho rodinnou firmou, docela slušná částka a nebude mu ani vadit, že už se do parlamentu nedostane. To by byl docela smutný konec jednoho poslance, který má nadání svého druhu, má, má rozumný názory, ale rozhodnul se, že je bude prosazovat jako, jako takový rebel a blouznivec úplně sám, což bohužel v parlamentní demokracii úplně nefunguje. Čili já mám, jak říkám, pro Lubomíra Volného svoje sympatie, ale pro jeho politické metody nikoliv. Pak tady máme další partaj, která provádí psíkusy. Většinou je to vždycky tam, kde těm stranám teče do bot a tohle je tentokrát topka, Mám na mysli konkrétně pana starostu Koláře z Prahy 6. A já říkám, Maláčová hubne, volný bojuje a topka odstraňuje. Každý prostě dělá to, co umí. No a topka odstraňuje, pan Kolář obzvlášť, to je ten člověk, který odstranil sochu Maršála Koněva. V Dejvicích si vzpomenete, udělal to obzvlášť podlým způsobem v tom nejhlubším lockdownu, kdy nikdo nemohl protestovat, stačilo prostě poslat pár řemeslníků a, a ty to prostě sundali, odvezli, doslova ukradli, uložili někam. Byl to, byl to bez ohledu na maršála Koneva a co si o něm myslíme a o celé té věci kolem něj. Bylo to takový zvláštní, nestatečný, divný. No a tenhle ten, tenhle ten pan Kolář, poté co došlo k odstranění Dominika Ferryho, čímž nenaznaču, že ho odstranil pan starosta Kolář, byť tedy ta, to odstranění bylo vyprovokované mediálně, což je vždycky podezřelý a vždycky zatím jsou cítit nějaký politický čachry. O tom zatím nic nevíme, tady nebudeme ani spekulovat, ale díky tomuto odstranění poslance Topky Ferryho se pan starosta Topky Kolář dostal vysoko na kandidátní listinu parlamentních voleb a tady má prakticky zvolení do parlamentu zaručený, protože kandiduje v Praze a Topka, jestli někde má nějaký voliče, tak je to teda v Praze. A, a tento pan Kolář, který už se teda vidí v tom parlamentu, e, říká, že je potřeba odstranit ještě dalšího člověka, a to je prezident Zeman. To je odvěký sen pražské kavárny odstranit Miloše Zemana před koncem jeho mandátu na základě, pokud možno, Velezrady nebo něčeho mimořádně ohavného. Pan Kolář si myslí, že, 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 Miloš Zeman prostě už není schopen provádět svoji funkci. Říká, my vlastně ani nevíme, kde bydlí, my nevíme, jestli je v Lánech, jestli je na Hradě, nebo v Lumbeo v Ville, nebo ve Stodůlkách ve svém bytě, takhle jako vtipně žertuje. A říká, že se hrozně těší na ty volby a na to, jak dopadnou, a teď to zase ocituju, v letošních volbách bude potřeba vítězství natolik drtivé, aby ve sněmovně zasedla většina schopná zbavit České, Českou republiku zlodětka z hradu. Těším se na to jako malý kluk, říká pan starosta Kolář. No, e, tak zaprvé vítězství natolik drtivé, aby to byla nějaká ústavní většina na odstraňování prezidenta, nevím, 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 jak to mají vymyšlený, asi to nemají vymyšlený, asi jsou to spíš jenom ty pindy, který se právě pronášejí v okurkové sezóně. Když nemám co říct, tak prostě zautočím na prezidenta. Velezrada a tak dále, to je klasika, Hill tahle ta parta. Všichni to melou pořád tam a zpátky. No ale tady starosta Kolář říká: Těším se na to jako malý kluk. Starosta Kolář mimochodem je svý, svýho druhu malý kluk, je to, je to syn svého otce Petra Koláře, známého velvyslance. Těší se na to jako malej kluk, na to odstranění a bohužel ukazuje, že i tu politiku dělá jako malej kluk, protože mm, Miloš Zeman, názor na něj můžeme mít, jaký chceme, ale a je určitě nemocen a určitě je možná těžce nemocen, ale každopádně mentálně je stále fit a rozhodně provádí svoji funkci tak, jak uznává zavodné, tak, jak si prostě usmyslel jako prezident České republiky. Jsou to někdy strašné věci, které provádí, ale že by byl neschopen provádět svoji funkci, to prostě pravda není. A když tyhle věci říkáte lidem, když vidíme, jak ten Miloš s nima cvičí, jak si s nima hraje mediálně, tak když potom tyhle ty argumenty říkáte lidem, tak oni vám nemůžou věřit. Vidějí na jednu stranu prezidenta, který tady exceluje v těch různých politických machinacích a intrikách a zároveň vidějí mladičký okoláře, který říká, ten člověk není schopen provádět svoji funkci. A to je potom možná důvod, proč ta topka nemá ty hlasy a možná dokonce odejde do toho politického propadliště místo toho Miloše Zemena hned po těle volbách. To ostatně uvidíme. Já bych se na to s dovolením těšil jako, jako malý senior. A jdeme do světa, přátelé, jdeme se podívat, co se děje venku. No tak v Evropě se to začíná tak maličko hejbat, ne, že by to bylo nějak moc, ale přeci jenom se ukazuje, že ta Evropa začíná být zase maličko rozdělená na ty, na ty státy a politické síly, které přeci jenom jako s láskou vzpomínají na ty doby, kdy existovaly národní státy, kdy existovala tradiční rodina, kdy byla zaručená nějaká bezpečnost před různýma invazema a byla zaručená i bezpečnost vlastnictví, majetku. To všechno je dneska pod velikou hrozbou těch, kteří by to chtěli změnit a tak se začínají ty partičky dávat dohromady. Dočetl jsem se, že 2. července, tedy nedávno, podepsali šéfové celkem 16 evropských politických stran jakousi deklaraci, která právě prosazuje ty hodnoty, jak jsem, jak jsem o nich mluvil, tradiční rodina, národní stát a tak dále a že budou mít ve Varšavě nějakou, nějakou konferenci a tam budou tyhle ty svoje názory prezentovat, budou apelovat na voliče ve všech těch zemích, aby, aby, je, aby je v tomhle směru podpořili. Zajímavý je, že tuhle deklaraci, přestože to bylo celkem 16 zemí, nepodepsal nikdo z Česka, Slovenska ani Německa neboli to jsou ty země, které nás zajímají, to jsou ty důležitý sousední země. A teď jsem se dozvěděl a s radostí oznamuji, že to byla moje oblíbená trikolora, která jako první se k této deklaraci přihlásila a teď se podíváme velice stručně na to, co si o evropské integraci a našem vztahu k ní myslí Zuzana Majerová, Zahradníková, prosím, video je nám k něčemu Evropská unie? Máme v ní zůstat? Vím, že máte v programu přípravu na dobu, kdy už v Evropské unii nebudeme. A hlavně nadřazení našich, našich zákonů nad zákony Evropy, protože málo který občanů nás ví, že vlastně 60% věcí, která, které poslanecká sněmovna řeší, jsou implementace zákonů z Evropské unie, takže tady již nelze mluvit o tom, že jsme naprosto suverénní země, když přes polovinu eh, zákonů máme od nich diktované. A ano, kdyby to byla ta původní Evrop unie, která měla být postavena na, nějakém, na nějaké rovnosti členských států a ekonomickém obchodu, tak by, to, tak by se o tom dalo uvažovat, tak jako je EFTA, ale v současné době, kdy neustále nás sankcionuje, chce nám nařizovat kvóty, si myslím, že je čas se na tuto situaci připravit ve spolupráci s V4. No, a zatímco tahle, ta, tahle ta partička vlastenců, národovců, konzervativců, pravičáků tady prosazuje svoje názory, z té druhé strany ta, ta, ta velká parta, která je daleko větší a daleko mocnější, prosazuje takové věci a kvůli tomu dala dohromady velice podobnou deklaraci, ale z úplně druhého břehu. Takové věci, jako je kritika maďarského zákona o sexuálních menšinách. To je prostě neuvěřitelný. Tady nejde o národ, o svobodu, o bezpečnost, ale tady prostě jde o, o maďarské homosexuály, to si řekněme na rovinu. A kvůli tomu se prostě dá e, dohromady tentokrát ne 16, ale 17 zemí. Kteří prostě buší na Maďarsko a snaží se, aby, aby ten zákon byl zrušen a nějak zrevidován. Přitom vůbec tedy oni to chápou, ale dělají, že nechápou, o čem, ten, o čem ten zákon je. Ten zákon je totiž ve skutečnosti o tom, přátelé, že děti nebo mladí lidé do 18 let, tedy do období plnoletosti, nemají být indoktrinováni jakoukoliv agitací. V oblasti sexuální výchovy. To znamená, že jim nemají být uh, m, předkládány uh, různé argumenty ve prospěch homosexuality, lesbismu, transsexualismu a tak dále. Prostě vůbec nic. Ne, že se má říkat, že je to špatně, ne, že se má říkat, že se jim to hnusí, jak to tedy říká Miloš Zeman, ale uh, prostě nic, že by se to mělo nechat a že sexuální výchova je mezi dítětem a rodičem, a což já si myslím, je absolutně správný názor a když je člověk plnoletý, potom ať se rozhoduje, jak chce. O tom tady jde v Maďarsku a kvůli tomu se scházejí představitelé 18 nejvyspělejších, nejbohatších zemí Evropy, aby jim tohle zatrhli. A protože se jim to samozřejmě nedaří a neprojde jim to, protože maďarský premiér Orbán je v té druhé partičce, co budou mít konferenci ve Varšavě, tak, tak házejí Maďarsku klacky pod nohy jiným způsobem. A tak já uvedu takový letní, letní příklad. Máme tady mistrovství Evropy který ve fotbale, který bylo zajímavý, vy už budete vědět, kdo je mistr světa, já to ještě nevím, teda mistr Evropy, ale bylo to mistrovství zajímavý z mnoha důvodů, bylo kritizovaný téměř ze všech stran. Jeden z důvodů byl ten, že to bylo v příliš mnoha zemích, a každá země měla jiný regule, pokud jde například o návštěvnost, pokud jde o to, že na některých stadionech byla jenom čtvrtinová možnost prodeje lístků a na jiných stadionech se daly prodat lístky všechny. A samozřejmě Maďaři, protože ty jsou v tomhle směru nejsvobodomyslnější, zařídili to, že v Puškář areně, kde my jsme hráli ten nezapomenutelný zápas proti Holandsku, v té neskutečné atmosféře plný našich fanoušků, maďarských fanoušků, holandských fanoušků, prostě tak, jak to má být. Tohle všechno Maďaři dokázali a zařídili jako snad jediný národ v Evropě. No tak hádejte, co se stalo. Evropská fotbalová asociace jim dala pokutu jako hrom a na tři zápasy jim uzavřela tento slavný stadion Pušáš Arena, na který budeme vzpomínat ještě dlouho, protože tam jsme se dostali do toho krásného čtvrtfinále, kam se ani Němci, ani Francouzi nedostali. A představte si, maďarský prezident zahraničí neváhal, prezident, maďarský ministr zahraničí neváhal a napsal ostrou notu a píše, Vběhnout na hřiště během hymny a provokovat hráče zpívající hymnu je v pořádku. Posílat komandok po postraní čáře je v pořádku. Svítit laserem do očí brankáře je v pořádku. Svítit laserem na fanoušky soupeře je v pořádku. Ale hrát vyprodaný zápas. Fandit. Vytvářet skvělou atmosféru. No za to se musí ten stadion zavřít. Čili je to samozřejmě hořká ironie, ten stadion asi zavřený bude, protože UEFA má velikou páku, ale e, maďarský ministr zahraničí se zachoval skvěle. Já si jenom tak vesnu představu, že by náš minister zahraničí byl něčeho takového schopen. Bohužel, asi ne. No a teď se dostáváme do poslední rubriky dnešního streamu, letního streamu. E, máme za sebou volební kampaň, mezinárodní politiku, Adama Vojtěcha. A podíváme se, co se děje jinde. Já si myslím, že tenhle ten obrázek, který vám teď ukážu, je velice smutný. Ano, takhle to vypadá, přátelé. Na slovenské státní hranici takhle se zachovali bratři Slováci k nám a vlastně k celému světu, protože se prostě rozhodli, že neočkovaní lidi. Bez karantény do země nepustěj. Je to trošinku už to hraničí s tou Čečnou a mě to hrozně mrzí, protože jestli jsem se někam chystal možná toto léto jenom tak na chviličku, třeba si zahrát golf, já nevím, tak nemůžu. Tak prostě nemůžu, protože kvůli tomu, abych si pět hodin zahrál golf, nepůjdu na 14 dní do karantény. To dá, myslím, rozum do hrsti. Takže tohle je úplně hrozný. Říkají to kolegové komentátoři, že Slováci dovedou být někdy papeštější než papež a myslím, že tady to trošinku jako přepískli, tady to přefoukli, protože takhle se člověk sousedům chovat nemá. Kdyby byla ta situace nějaká opravdu hrozivá, kdyby ty čísla byly někde tam, kde byly třeba v únoru, tak neřeknu, ale nic takového se neodehrává. Je to zase nějaká politická hra, který já teda nerozumím v tomhle případě, protože na Slovensku nežiju, ale bohužel je to, je to, mimořádně, mimořádně smutný. Dále pak to trošinku souvisí, souvisí se Slovenskem. Tady máme generála Pavla, který se zase objevil, zase se objevil, protože čuje, že se něco děje, že se dějou nějaké historické věci. Generál Pavel, který všichni víme, je potenciální kandidát na prezidenta a ten nám přednesl svoji představu o tom, jak on by řešil epidemie, jak by vůbec řešil všechny složitý situace, protože on je voják, on je generál a on prostě tyhle ty situace řešit umí, protože na to má školy. No a ten nám sdělil, že to rozhodování má probíhat na nějaký hierarchii, na jimž vrcholu je jenom jeden muž. Tak když to rozebereme, tak jako to je klasický princip diktatury, kdy je navrhuje jeden člověk, jeden člověk, který ovšem rozhoduje, tabene jeden muž, to je politicky absolutně nekorektní, protože co kdyby to byla žena, že jo? Ne, nadarmo se říká, že Petr Pavel by mohl být takovou slovenskou čaputovou. Tak tedy já nevím, jak to tam má, ale tímhle způsobem si myslím, že se na ty hračany nedostane na ten hrad, protože takhle se ve volbách zkrátka nevyhrává. Tímhle se nezavděčíte nikomu, ani těm, co vám fanděj, ani těm, co vám nefanděj. A když se to porovná s takovým plukovníkem šlachtou, který je taky jeden muž na vrcholu té pyramidy, no, tak ten má v sobě aspoň tu agresivitu, tu zlobu, tu pomstychtivost, na základě který získává, získává, ty své hlasy. A když už ho tak srovnávám, tyhle ty dva pány, Petra Pavla a Roberta Šlachtu, tak mě tak nějakou maličko mrazí, a říkám si, jestli my se neblížíme maličko té Jižní Americe protože tam vládnou ty vojenské chunty, tam vládnou plukovníci a generálové. A pokud by se opozice v naší politice vážně ucházeli těle dva pánové, tak si myslím, že to je prostě obrovský, obrovský krok zpátky. No a dostáváme se nakonec konečně do světa sportu kde se nám dařilo a mě to vždycky tak těší, když ty naši reprezentanti v něčím uspějou. A tentokrát po obrovském triumfu Bary Krejčíkový ve Francii na Roland Garros, kde vyhrála ten obrovský tenisový turnaj, Kája Plíšková se dostala do finále Wimbledonu potom, co jí všichni odepsali, kdy říkali, ta už je v háji, ta už nikdy nic nezahraje, vypadla ze světové desítky a najednou jako Fénix vstala z popela a dostala se až do finále Wimbledonu nejslavnějšího tenisového turnaje všech dob, kde sice těsně prohrála se světovou jedničkou Ashley Bartyovou. A, ale nám to vůbec nevadí. My máme hroznou radost a blahopřejeme. A víte, co lidi často říkají: Co s tím sportem máš, jako furt, co blbneš, teď co na tom je? Oni to dělají kvůli prachům. E, tak co by jsme se tím měli vůbec zabývat? Není to pravda, přátelé. Jasně, že vydělají peníze a taky za pěkně tvrdou práci. Ale. Na zdraví, kájo. Ale ta. To, co udělají pro tu pověst té země ve světě, je, je věc neuvěřitelná. Já si vzpomínám, když jsem byl po dlouhé době někde v nějaké exotice, tuším na, na Mauriciu, tak tam sedím v hospodě, piju pivo, koukám na televizi, tam nějaký fotbal, barman se mi ptá, odkud jsem, a já říkám, Česká republika, on říká, no jo, poborský, poborský. To bylo ještě před Čechinem. Takže tyhle ty lidi, tuhle tu zemičku, malou zemičku, proslavují ve světě a když potom někde sedíte v hospodě, tak vás nemají za nějakýho hotentota, ale mají vás prostě za člověka ze země, která má poborský, která má káju plíškovou, báru krejčíkovou a, a, takovýhle borkyně. Takže to je úžasná, úžasná skvělá věc a když to tak vemete, je to, je to pozoruhodný, jakože 10 milionů lidí jo, tady u nás. Některý hrajou tenis. A, a tak je to v každý zemi, takže jsou země, kde miliony lidí hrajou tenis, ale přesto jsme to zase jenom my, který máme dvě holky tamhle ve čtvrtfinále. No prostě bodujeme všude, kde se dá. Máme fotbalisty ve čtvrtfinále Evropského šampionátu, zatímco to zmíněné Německo a Francie jsou už dávno v háji. Takže tohle jsou prostě skvělé věci, které mě který mě hrozně těší a to jsem vám chtěl říct. Jinak čtu kolem toho eura, že je to zase, vracíme se do té pitomí epidemie, že je to nezodpovědný tohle euro dělat, že je to nezodpovědný. Píšou na seznamu, tady kolega Lipold píše, že, je to, že by to nemělo být, je to nezodpovědný, ale pan Lipold nám jaksi zamlčuje tu hlavní skutečnost, že ve fotbale, notabene v mistrovství Evropy se točejí monumentální peníze za televizní práva, které patří těm různým nadnárodním korporacím. A tady prostě epidemie jde stranou, zodpovědnost jde stranou, pan Lippold to moc dobře ví, ale chce nám prostě zkazitu tu radost z toho, že se to euro konalo a že na tom nepštadionu jsme to těm holanděnům nandali. To by skoro byl triumfální závěr dnešního streamu, ale já přeci jenom přidám ještě třešínku na dortu. Třešínku na dortu, protože jsem si nedávno poslechl rozhovor politického komentátora Jindřicha Šídla, a tuším, to bylo na DVTV, kde prostě hodnotil situaci. Já a Jindřich Šídlo máme názory velmi často velmi, velmi rozdílné. To se vsadím, že on by potvrdil. Ale tady jsem s ním musel párkrát souhlasit a, a to takže v jedné velice konkrétní a důležité věci. Jindři Šídlo tam hodnotí všechny ty babiše, piráty, kamury a tak dále. Všechno to říká, říká to nějak tak podobně, jako to říkají všichni, ale pak dodává důležitou věc, kterou neříká jen tak někdo a říká pozor rozhodovat, o výsledcích těch voleb, o tom, kdo bude premiérem, kdo bude králem, bude rozhodovat ta druhá liga. Ta, ta, ta liga těch malých straniček, těch, těch pětiprocentních, ať jsou to sociální demokrati, ať jsou to komunisti, ať je to šlachta nebo trikolora. Jo? Čili Jindřich Šídlo, kterého nebudeme podezírat ze sympatií ke kterékoliv z těchto čtyřech stran, jasně říká, tyto strany rozhodnou o tom, kdo budou vládnout této zemi, protože až ten vítěz půjde do parlamentu a bude schánět tu parlamentní většinu, tu legendární 101, tak těch 5% se bude zatraceně hodit. Čili přátelé, na tohle myslete, až půjdete potom někdy v říjnu k volbám a neberte to tak, že na vašem hlasu nezáleží, na vašem hlasu velmi záleží, i kdybyste ho dali nějaké z těch malých pětiprocentních stran, jako je třeba trikolora. Takže nezoufejte, možná se všechno v dobré obrátí, užívejte si svoje léto, mějte se pěkně a nenechte si to kazit.